Čau, vítejte u hry Perfection 2 Voidwalker. Absolutně nevím, do čeho jdu. Okay, kampaň. Máme na normál. Okay. Absolutně nevím, o co jde. Já jsem viděl nějaký screeny. Tak, uvidíme. Okay. Okay. Jo, shieldy. Grafika není zase tak nejhorší. Absolutně nevím, proti komu bojuju. Jsou nějaký indiáni nebo co to je? Co? Nikdy nikdo? Ha! Au! Ha! Sakra. On má shielda. What the fuck? Náboje, nemám náboje. Já mám rukovnic ještě. Že to vypadá nějaký lidojedy, nebo co to je. Au! Sakra! Au! Píně jedny. Jestli jsme do brokárny ještě náboje. Nice, double kill. Takže to by tady jako bylo trošku vyčištěný. Já se dojdu trošku uzdravit. Tam jsem viděl lékárničku. Takže tam jako se k ní dostanu, jo. Když se na stovce. Tak se na to z toho pistolí 28. A. Tam je taky lékárna. Že nějaký kanibalové, nebo co to je. Nevím, jak to identifikovat. OK. Takže půjdeme nahoru. Haha! Sakra! Nice! Ten dynamit je hodně dobrý. To se mi nějak zajíbilo používat, jo. Sakra, kam jsem to skočil. Aha. Tak už víme, čemu je tahle ta hra nevymaka... ne to, jo. Neupravená. Jako chápete, tam prostě měla, tam prostě neměla být textura, tam jsem prostě neměl možnost jít projít, nebo jak. Já se nedostanu, že jo, z toho. Jako. To je demence. Fakt, tady to, kdo vytvářel, tak to je fakt demence. To je prostě základní věc, aby prostě se člověk nedostal do takovýhleho problému. Že skočí někam, kam by prostě normálně skočit neměl, mimo texturu jako. Jako ne, mimo texturu, ale prostě tam neměl jít vůbec projít. Dement to je. Tak já nevím, co já můžu dát jedině kill, že jo, nebo jako... Se tady zabiju dynamitem. No. 10 mi ubírá dynamit, jo. Tak super, takže já se ani nemůžu zabít. Super. Ještě sekundu do option. Bezvadný. Krása. Okay, tuning. Aha. To jsme ještě vytunit. Wow. Tak to je hodně dobrý. To je hodně dobrý.
To je jako docela dobrý. Jo, víc rán, než to udělá. Jo. No, to je mi stejně na nic, takže já můžu od začátku. Ted. Fakt demence. Tak máme tady takovou podivnou hru. Nevím, co od ní čekat. Plný zdraví máme. Mělo by to být něco nějaký kanibalové nebo něco takovýhle. Secret. A to podle mě asi blbě. Ale tak se kouknu ještě na druhou stranu, jestli tam taky byl nějaký secret. A podle mě budu muset projít tou bránou. Zatím žádný nepřítel, takže zatím pohodička. Fajn, takže určitě to spustí to, jak vstoupím do té brány. Nic. Nic, tam je kárka. OK. Tady jsou. Jsem se trošku lek. Sakra, já jsem se tam bloknul. Au. Jsou mrchy. Tady musím uzdravit. Oni jdou po mně. Ty krása, tak ten sakr dobře čampnul. 45, ještě že to dropuje hrozně moc zdraví. Jeden sakra. Už to jde vzít, tam nedostanu. Haje. Nemám náboje. Bezva. Nice. Tak fajn. Jako optimalizace na klobásu. Tak jako vyčištěný, jo. Ještě tady někdo po mě tady kosí. Jantar. No, doufám, že se dostanu pro tu lékárničku. Nice, 95. Tak. Máme 23 nábojů. Přemýšlím, jestli si vrátím tam tu lékárničku. Ty jsou náboje do pistole. 35, super. Tak asi je dobrý prolézt ty baráky. OK, co tady máme? Jo, teď si můžeme vylepšit. Zdraví o 20. OK, armor, rychlost, náboje. Tak asi bonusy z nepřátel spíš, až mi padají. Teď si můžeme něco vylepšit, nějakou zbraň. OK. A buď víc střel. A nebo, že to nakumuluje damage a pak to vystřelí silnější střelu. Tak dáme asi víc střel a... OK. Aha, já to nemám. Potřebuji 30. Super. Tak proto to nefunguje tak, jak má. Ještě tady projdu ty budovy, jestli tady něco náhodou není užitečného, co bych mohl vzít. Tak asi ne. Takže to, jak jsem říkal, to jsou fakt nějaký kanibalové.
A dynamit? Vžem to dynamit. To je škoda na jednoho. To jsem zbytečně využil. A automatičně skákat nebudem. Nice. Tam je lékárka. Tak pojďte. Není jde vůbec zoomovat, jo, pravým tlačítkem. Tak pojď. Wow, tamhle grillujou člověka asi. Ne, já nemám náboje! Brokovnice mě zachrání. Dobrý. Je to zajímavý jako z prostředí tady toho kanibalu, tady těch kanibalů, tak... Nevypadá to zase tak hrozně, ale to zpracování a ta celková optimalizace teda... Nevím no. Na větvi z toho zase nejsem. Jeden totem jsem aktivoval ze tří. Mám takový blbý pocit, že jsem spustil. To je začuněl. Granáda, dynamit, rychle. Nice. Zdrhejte! No jasně, přes barák mě zabíjej, ty! Dement jeden. Nice. Tak to jsem tam dobře vykillil, docela. A ještě si teda upgrademe, kolik máme, 43. OK, další tuning. Můžu dát jako, když tady to zruším. Aha, aha. Tak teď bych měl mít úplně epic zbraň. Že měla rychle nabíjet. Měla by být silná. Ještě potřeba najít lékárničku. Už taky ten, vytunit ten dynamit? Aha. To bych chtěl asi moc. Jo, tady to zvětší damage, ale potřebuji 75 z toho. Wow. Tady to lidský maso, jak se grilluje. Je hodně dobrý. Teda jako hodně dobrý. A lékárnička, super. Jako dobře, docela jako udělání to prostředí, jako abych tady to třeba nedokázal takhle vytvořit hru. Jestli to udělal fakt jako jeden člověk nebo pár lidí, tak si myslím, že to je docela dobrý, jako jo. I když oni ono takových her, zabij, tam to vyčistí dál, tak jako nejich je docela dost.
Proč tady je ten armor? Protože tady asi někdo bude docela nějaký silný. Mám jen takový pocit. Když tam bude nějaký boss. Na 95% boss. Aha, to je exit. OK. Takže, co víme, tak, že tady je exit a že musíme vyčistit ještě víc těch... Musíme aktivovat ty totemy, takže já jsem to víceméně teda prošel. Neaktivoval jsem totemy. Takže se teď musím vrátit a aktivovat někde ty zbylý totemy, nevím kde. To je jako... Teďkon myslím naprosto vážně. A já nevím, jestli se tam někdo spawne. Jestli to jsou takový ten respawn... Ne. Ne. OK. Jsme do brokárny teda. Jsme do brokárny náboje, OK. Super. Jako, buď jsem fakt slepej, nebo nevidím nic žádný totem. Jinde. Nevím, kudy mám jít. Aha, že by tamhle tudy. Ne, to je tamhle, tak jsem přišel. No, tak to bude zajímavý teda. Tamhle asi ne, tam je konec cesty. Jako tady ještě musí být dva totémy blbý, který musím aktivovat. Čím spustím další vlny určitě. Další vlny nepřátel. Tady je konec mapy. Aha. A no, to mi taky mohlo napadnout, že tady je cesta. No jo. Už jsem zase slyšel taky to. Ty jo, mi mají všichni ty... Firebally blbý. Ha, tu nohu, jak jsem ustřel. Tak to jo, tak to je... Kam tady to vede? Kolik mám tak dynamitu? 9 dynamitu. Mám maximum dynamitu, tady to už neseberu. Aha, tak jsem ho sebral, ale asi jsem mi nezapočítal. Bum! Ale jo, jo, ta fyzika není špatně udělaná, jako tam. Protože to je nějaká fakt. Bomba! Nice. Tak. Víc se má asi takto. Že tady někdo odlítnul. Jako tuhle tu hru jsem objevil náhodou na Steamu v demo verzích. A jinak není to žádná propagace nikoho. Jinak občas hrajou fakt jako takový ty méně známý hry, který třeba nikdo nenatočil. Proč jsem to vzal to zdraví, já jsem dement. Mám 95 nebo kolik jsem to měl. OK. Ne! Sakra! Takže už víte přesně, jak to bude, jo? Aktivuju ten štít, nebo co se to tady stane. Tady se jsme ještě šíli. A otevřou se všechny ty kleci s těma prasatama. Nebo co to je. Můžu skočit sem. Já přemýšlím jako... Jestli můžu skočit... tak ne. Že bych ji jako pak pěkně moc nejproval. Co jsem? OK, to by mohla být dobrá celá pozice. Tak. A co tady ještě? Ještě je možnost tady. Jo, to je možná ještě lepší. Tak a zdráme. Jsem to přesně říkal.
Já jsem úplně inteligentně předvídal, že to takhle dopadne. Tak pojďte. Inteligentně jsem počítal, že tady ta hra nebude zase tak chytře vymakaná. Otevřete se další klece, pojďte všichni, jsem to říkal. Moje předpoklady mě nesklamaly. A vidíte, jak z toho těžím. OK. To byl hodně těžký fight. Úplně jsem z toho málo nepřežil. Jasně, takový menší podvůdek, já vím, no. A co? Já za to nemůžu, že to neopravil. Jo, že bychom si dali větší tu damage na ty zbraně. Jasně. Můžu mít jenom takhle. OK. Co tady to? Já na tu brokovnici ještě můžu. Aha. Dynamit. Za stovku. Jože, to ještě hoří, než to exploduje, OK. Asi to necháme. Tady si můžeme doufám taky vylepšit, nemáme nic, jo. Jak jsem to pěkně bugnul. No radost z toho nemám, no, ale jako já za to nemůžu. Že to takhle neví to. Já říkám, fakt nevím, kam mám jít zase. Jasně. Před chvilkou jsem koukal na mapu. Tady je třetí, jo. Aha! Ne, tamhle je třetí. Tady jsem teda vyšel, tady jsem přišel. Tam jsem to aktivoval vevnitř, takže tady je ještě nějaký jiný odchod. Takže musím zpátky. Já mám úplně radost, že ten můj nápad, jak jsem jako čekal, že to asi bude fungovat, že to fungovalo. Ne, že bych chtěl obcházet takhle hru, jako mohl jsem tam pobíhat a zbytečně se stresovat, jestli přežiju nebo ne. Dobrý je, že tady nejsou ty respawny, to nesnáším u těch nepřátel. Když se prostě něco vyčistíte a oni se tam najednou pak objeví. OK. Sakra. Už nejde mapa MKM klasicky. Ne, tady musím, ještě tady je odbočka někde. Ale přesně jsem čekal, že to ty klece, tyjo, fakt udělá. Co, vezmeme ten dynamit? Opět ne! Opět klece. Aktivujete ve prostřed. OK. OK, takže se asi pospíval nejdřív ty věci. Jaj, tak to bude krásný. To trošku nám Olek nevymyslel, no, tohleto. Nebo nepočítal, že někdo bude taková svíňa, že to bude bugovat. To jsem nechtěl. Ale střílí to teda mega rychle tam brokovnice. Podle mýho, já mám takový blbej strach, že bych mohl přeskočit na tu druhou stranu, ale pak už bych se nedostal na zpátek. Takže se koukneme, kam můžeme vyskočit. Já vím, no, nebojuju férově, tady s těma prasátkama hodnýma. Ale... tady se nedá nikam vyskočit. OK, tady to trošku chlapec vychytal. OK. Tak tady jsou zase jenom tři klece, že jo? Zdráme. Sakra! Co se lek? Já mám stovku zdraví, jo. Dynamit, pozor, zdrej! Haha!
Nice. Jak mu krvácá ta ruka. Jo, tak... Se mi zase docela jako líbí, že to nefunguje takový to... Jo, jasně. Takže ho můžem tady... Sakra, pane, bože, já tady operuju! Mě můžete nechat chvilku bejt. Nice, checkpoint safe. Já tam operuju a... Oni mě hodlají rušit. Jasně, tak to nevyskočím. Jasně, tak. Jo! OK, takže zase musím obejít, abych tady to sebral. Takže operace číslo jedna. Amputace ruky, amputace nohy. Druhá amputace nohy. Tak už zmizel. Aha, ono mi tady zmizelo nějaký věci. Tak fajn, takže mrtvoly mizej. To je jako trošku nerealistický, že se rozpustí do země, ale... OK, nebudem. Zase jako pintlich. 10 nábojů, 32 nábojů do brokárny. Jestli tam bude boss, tak nevím, jestli to bude stačit. Lékárničku se vezmem. Tady je klídek už. Jako jdem do finiše. Podle mě tam bude nějaký boss nebo něco. No prostě minimálně pár nepřátel určitě. Že by? Tak mám jít dovnitř. OK. Co to je, sakra? Já už se, aha, já už se ven nedostanu. Je sakra. Takže tady to nejde... Tady to nejde bugnout. Tady rozházíme dynamity. Vždycky hodit dynamit a to. Sakra! Sice zdraví, mám 7 nábojů. OK. Ta optimalizace je příšerná tady té hry, jo. Aha. Takže já jsem dokonce tady v té hře umřel, jo. Tak to je hodně vtipný. Super. A co tam je lékárnička? Ta optimalizace je fakt příšerná na tuhle hru. Jako to je... To je snad to... Ten Resident Evil mi šel líp, tyjo. Ty kráso, jak já to neudělám. Já teda zkusím, jo. Zkusím změnit rozlišení teda. To je hodně vtipný, tady u tady té hry změnit rozlišení.
Ta lékárnička tady je podle mě úplně na nic, na dvě věci. Ještě to zkusím teda. Dal jsem to úplně... No jakoby, měla by to být dobrá kvalita. Kvalita se mi připadá vůbec nezměnila. A jde to stejně lagovačně jako předtím. Nemám ani náboj. Že bych to konečně dal. To nevyskočím pro tady, to nevím, co to je. Je zpomalený čas. Tak to jsem měl asi vzít na začátek, co? Je bugnutej to texturou. Já tě odkempím trošku. Dynamit! Doufám, že to trošku pomohlo. Tady hážu všude možně. A už se to konečně otevřelo. No, tak pokus číslo 4 asi konečně úspěch. Rozhodně to kupovat nebudu. Tohle to fakt ne. Tohle to stačilo si myslím, že jedno kolo. Jako ta optimalizace, to si dělá fakt prdel. Jako neříkám, že mám nějaký super komp, ale prostě... What the fuck? No nic, díky moc za sklednutí a zatím čau.